fajíčka, Honza chce jako voka. Fajíčka, ti to nechce do voka. Že máme ok, tak tyhle vajíčka. Přišla, to se mi spojí. To budem celý. Já. Hele, a ti to neprstne do voka, mít, Štěpány, jo. Myslím, to dáš. Štěpán bude mít taky? Ne, Štěpán nechce. Ty mi děláš 4? Dělám ti 4. Co? Protože jich bylo 8. Jsem, protože jsem hezky lyžoval. Když jsem hezky lyžoval, Danej pohrdl jsem. Už to Madlenko snědla. A teďka, teďka, teďka. Teďka je Štěpán, papa. Takže Štěpáne, pojď si mi sasplit u stolu, Víku. Dobře, nebude žádný tvarok. Ani žádný kýtě. Nechýdu hlavou, Štěpáne. To bylo povolení jak v řeckořímském zápasu. Za hlavu. Že jo, Moni? Ten brácha tě normálně povalil. Líbí se ti to tady? Normálně jako to. Sedíme u stolu, takže od stolu se neodchází. Líbí se ti to, jo. Majde taky sedí od stolu, taky nikam neodchází. Bu. Tě filmuju. Víš? Když se podíváme tady z okna, jestli tu nemáme nějakýho bubáka. Je, tady je normálně jenom tma. Tamhle někde je Marína. Tamhle.